Gees toe lied oor gees toe leid. Dit is really good. Nice. Toe mavi. Hnidi. Kamen. Fort ma. Kšižo. Oborosčet. Gestolite. To je velmi hezký, dobrý klidný kámen, to je pomůže naštěstí relaxovaný. A ještě nechat tělo v klidu. Starokého lidi to používali jako efektivní kámen kvůli chránění. Gees toe lied.